skončilo utkání mezi Bednaříkem a Pem. Vítězí Bednařík 5 body. Na to tam je 3, skončilo utkání Fialka Homolka, vítězí Homolka 10 body. Na tatami číslo 6 nastupuje Krejčová Štěpánka, Litokan Litoměřice a Berg Antonín, Stadion Teplice. Po nich se připraví Šafránek Jakub, Čudo Teplice a Vojtová Alena, SKB Benešov. Na tatami 3 nastupuje starší žáci, upozorní pro časomíru, starší žáci Nebl Holý. Připraví se opět dorostenci Čermák Jediška v druhém utkání. Na tatami číslo 4 skončilo utkání Vidrová Filipová, vítězí Filipová 5 body. Na tatami číslo 4 nastupuje Šmídová Kateřina a Zemanová Věra. Po nich se připraví Chaloupková Míša, 16. Most a Kalfusová Kateřina, Vyhlídka. A Pařízek, vítězí Pařízek 10 body. Na tatami číslo 5 nastupuje tatami 3, kde je byl Řehák, připraví se Bruna Holý. Pojď se mým tátou, bělej. Tatami 1 skončilo utkání Pikora Kozmo, vítězí Pikora 10 body. Na tatami číslo 5 skončilo utkání Král Matyáš, Kozáková Mára a vítězí Kozáková 5 body. Na jedničku nastupuje Jománek Jutena, připraví se Svoboda Jan Ohny, Vítr Tomáš Proboštov. Na tatami číslo 5 nastoupí Alfred Adam, Slovan Mazdor a Plhák Tomáš, Lokomotiva Verov. Po nich se připraví Řáda Jezí Suchánová 1 bodem. Na to na 2 nastupuje Na tatami číslo 5 nastupuje utkání nastupuje Bartok Matyáš, Sportčino Litoměřice a Baláš Michal, Lokomotiva Česká Lípa. na to na 9 skončilo utkání Plza Marek, vítězí Plzář 10 body. Tatami číslo 5 prosím Bartok Matyáš, Sportčino Litoměřice a Baláš Michal, Lokomotiva Česká Lípa. Po nich se připraví Svoboda Jan, Sportčino Litoměřice a Tejdan Radek, Judo Rumbur. Na tatami 2 nastupuje Frejl Pomáhák, připraví se Pavel David, Půdelka Dominik. Na tatami 2 nastupuje Fenkl Jakub, Pustí, Pomáhačví, 16. Most. Na tatami číslo 6 skončilo utkání Pejčková Simona, Čudo Teplice a Šejstalová Karolina, 16. Most. Vítězí Pejčková 10 body. Na tatami 1 skončilo utkání Rubeš Tomko, vítězí Lokomotiva Verov. Po nich se připraví Pikora Tomáš, SKB Benešov a Tomko Eduard, Petr Tomko.
skončilo utkání Bartoň Matyáš versus Baláš Michal a vítězí Baláš 10 bodů. Na tatami číslo 5 nastupuje Svoboda Kvantová a vítězí Kvantová 10 body. Na tatami 2 nastupuje Pavel Pudelka. Na tatami 2 Nipauer Jakub, Nováček Pavel, připraví se Kropáč Úlovec. Na tatami číslo 4 skončilo utkání mezi Březinovou Kvantovou, vítězí Březinová 10 body. Na tatami 3 skončilo utkání Koutecká Chaloupková, vítězí Chaloupková 1 bodem. Na tatami číslo 4 nastoupí k utkání Dlouhá Lucie a Rénová Michaela. Dlouhá Lucie Kadaň, Rénová Michaela pro Sport Teplice. Na tatami 3 nastupuje Nipauerová Tereza, Vápeníková Nikola, připraví se starší žáci 66 kg, Nebel Jan, Vojta Adam. Na tatami číslo 4 se připraví Kupková Alexandra Litvínov a Hajková Petra Sport Judo Litoměřice. Na tatami číslo 5 skončilo utkání Hanák a Duračková, vítězí Hanák 10 body. Na tatami číslo 5 nastupuje Kozáková Bára Judo Teplice a Kostka Nikita 16. sešen Most. Po nich se připraví Haufert Adam Slovan Vansdorf a Gežo Dušan Judo Rumburg. Báro, zaber rukama, Báro. Tak, Báro, pojď dozadu okolo pasu. A pojď nohou. Jdeme dopředu. Přes nohu, Báro. Okolo pasu, Báro, Na tatami 2 skončilo utkání Nipauer Nováček, vítězí Nováček 10 body. Na tatami číslo 4 skončilo utkání mezi Dlouhou a Rénovou, vítězí Rénová 10 Báro, okolo body. pasu, Báro. A pojď už přes nohu. Zaber Na rukama. tatami číslo 4 nastupuje Kupková Alexandra Litvínov a Hajková Petra Sport Judo Litoměřice. Po nich se připraví Suchanová Monika Severotuk a Březinová Michala pro Sport Teplice. Na tatami 2 nastoupil Kropáč Úlovec, připraví se Plzák Pavle. Na tatami číslo 6 skončilo utkání mezi Paníčkem a Humlem, vítězí Huml Pojď dopředu, 10 Báro, body. dopředu. Utkání